Michale Hašku, jak byste řadil, kdybyste byl premiérem české vlády a Leoš Heger byl vaším ministrem zdravotnictví? Souhlasil byste s tím pořadím jednotlivých zákonů a změnami v systému? Tak já vynechám fantazírování, co by bylo kdyby. Já musím říct na začátek, že si pana docenta Hegera vysoce vážím jako člověka, odborníka, který prokázal, že má dobré manažerské schopnosti a řadu let vedl fakultní nemocnici v Hradci Králové. Nicméně on usedl do horkého politického křesla ministra zdravotnictví. A tam je jasné, že se prostě v řadě konceptů a pohledů nezhodneme. Konec konců od toho děláme politiku, aby jsme předkládali alternativy. Mně je jasné, že po těch 20 letech, po roce 1989, a já na rozdíl od paní poslankyně Markové si myslím, že většina těch změn ve společnosti byla spíše pozitivních než negativních, tak se snažila řada vlád, i sociálně demokratických, dělat některé kroky a změny ve zdravotnictví a ne všechno se povedlo. Já souhlasím s tím, že je tady potřeba prostě přijít s větším balíkem reform, ale... A tady se musím ztotožnit naopak s kolegyní Markovou. To, co nyní předkládá ministerstvo zdravotnictví a vláda, to není individuální nápad Leoše Hegera, to je věc, která je projednaná v koalici a předkládaná poslanecké sněmovně, tak bohužel zatím přistupuje k věci tak, že namísto, aby nejdříve v tom systému byly ucpány díry, protože všichni se tady shodneme na tom, že on je děravý jak cedník. Libovolné množství, které nalijeme do českého zdravotnictví, tak tím zdravotnictvím proteče a otázka je, kolik z něho se efektivně použije na léčbu pacientů a kolik skončí jinde. A tím bohužel reforma nezačíná. Váš poradce, pan Vepřek, pane ministře, veřejně řekl, že přece napřed se bude dělat reforma, že se nebudou látat díry. Já si myslím, že to je špatný přístup. Na začátku měla být jasná identifikace těch děr, tak abychom se na nich shodli. Tam se dohodli na řešení, něco by vyžadovalo změnu zákonu, něco by stačilo formou exekutivních opatření. Pan ministr některé věci zavádí vůči fakultním nemocnicím. My se snažíme na úrovni regionů, protože to veřejné zdravotnictví je tady sdílenou odpovědností ministerstva zdravotnictví a dalších zřizovatelů. Kraje zřizují například víc než 60 nemocnic v zemi, tak aby jsme také hospodařili efektivněji. Teď mám na mysli například výběrová řízení, mám na mysli nákupy energií, léků a další věci. No ale bohužel, pane ministře, i sociální demokracie se domnívá, že vláda řeší problém nedostatku finančních prostředků ve zdravotnictví tak, že teď více přenese břemeno na pacienty. Já to řeknu. Chápu to správně, Michale Hašku, že tedy byste neviděl žádnou analýzu a zásadní kroky, které se týkají... Neexistovala analýza, já si myslím, že vláda, nikoliv pan ministr, tam já cítím ochotu k debatě, ale vláda jako celek a koalice nemá reálný zájem na diskuzi se současnou opozicí, protože si myslí, že těmi dříve 118, dneska 115 hlasy ve sněmovně prostě převálcuje všechno, včetně případného veta Senátu a včetně případného veta prezidenta republiky. A já si myslím, že to je chyba. Jestli tady mají být založeny reformy zdravotnického systému, a já znovu podotýkám, že i sociální demokracie si myslí, že reformy by měly přijít, tak by to měly být reformy, které aspoň ty základní věci budou mít dohodnuté a oni budou mít šanci přežít jedno volební období. Jinak se tady dostaneme k tomu, že to půjde lidově, promiňte, od patníku k patníku. Jakmile se po nějakých dalších volbách změní vládní angažmá a uspořádání, tak přece není možné a není dobře pro stabilitu zdravotnictví, aby se tady měnily základní věci. No a já hned řeknu konkrétní příklad, pane Moravče. Ne, můžeme ho pak probírat, protože na to ještě bude dostatek času. Jednoduchá věc, prostě v Evropské unii průměrně na zdravotnictví se dává 10% HDP. V České republice jenom 7. Vláda teď podřezává peníze ve zdravotnictví novelou zákona o DPH, to budou další chybějící miliardy. A jak to řeší? Místo, aby vláda řekla, že třeba přidá na státního pojištěnce, což už 6 let neudělala, tak řekne ne, my zvýšíme zátěž pro pacienty a zvedneme spoluúčast ze 17 na 22%. Pan Kalousek před volbami sliboval dokonce 25%. Takže to je podle mě základní problém.